Ahoj, vítám vás na kanále Hodinky 365, pokud se díváte na YouTube, a nebo na kanále 365, pokud nás sledujete na jakékoliv streamovací službě. Dneska jsme si tady pozvali Domču Durčákovou, skvělou bikerku, která propadla vlastně kolu před pár lety, dá se tak říct, a jezdí konkrétně disciplínu sjezd a enduro. No a za těch pár let se stala relativně špičkou v České republice, má za sebou top výsledky jak na světě, jako třeba vlastně loňské druhé místo na mistrovství světa v Maastricht, jestli mluvím pravdu, a letošní první místo na Evropě. Takže moc gratuluju ještě jednou. Díky. A vítám tě tady, ahoj. Ahoj Matěj, zdravím i vás všechny. Tak jo, začneme takovou rozehřívačkou, jaká byla cesta k nám a jak se těšila? Cesta byla úplně v pohodě, protože to mám kousek, bydlím u Havířova, takže za 15 minut jsem byla tady, takže úplně v klidu a těšila jsem se hodně. Takže Rudná nebyla zasekaná, ne? Ne, v pohodě. Ještě takhle po ránu. Tak jo, pojďme se vrátit nějak na začátek, protože pokud správně počítám, tak na kole jezdíš, dá se říct, teprve 7 let? No, závodně se dá říct, že 7 let. Začala jsem, první závod proběhl v roce 2015 a předtím třeba rok jsem se vozila tak nějak jako po trailech, po okolí. Jo, jo. A jak vlastně, jak to začalo, ten biking celkově u tebe? Nebo jako asi ses k tomu dostala k pozdějším věku? No, nebo jako, rozhodně. Nechci to říct jako takhle, jo, prostě, ale... Díky, ale je to tak. Jo, tak ne, jak to začalo? Tak, je to tak, opravdu je to tak. Já jsem od malička jezdila na koních, jezdila jsem parkour asi od 11 let. Vlastně jsem se potom k tomu dostala i profesionálně, takže jsme měli vlastní stáj pronajatou, chovali jsme koně, cvičili jsme koně, jezdila jsem závodně, prodávali jsme je a z hodou okolností nějak jsem začala i chodit někam do fitka na nějaké, na nějaké skupinové lekce, konkrétně na spinning, a tam byl instruktor spinningu, který se později stal mým přítelem, a strašně se mi líbilo jeho kolo, měl tehdy takového sjezdňáka, Scotta Gamblera. Gamblera? Jo, jo, přesně, tak nevím, jestli si ho pamatuješ, jasně, tak jasně. Fakt jako mašina. Na 26 ještě. Určitě, 100%. A to mě strašně uchvátilo, ale v té době jsem, ono to bylo někdy kolem roku 2010, ale v té době jsem neměla čas ještě jakoby jezdit, a ještě jsem začala do toho předcvičovat zumbu, takže vlastně ke kolu, jako líbilo se mi, ale dostala jsem se k němu až potom později. A začala ses teda jenom tak jako vozit, neplánovala si, že by to někdy mohlo být nějakým způsobem závodní, nebo jsi tam měla ty ambice trošku vždycky? Ze začátku ne, ze začátku jsem se fakt jako vozila po bike parcích, pak jsem se zhodou okolností nějak dostala jako pískač na závody na Malinu Brdu a viděla jsem tam, jak ty holky jezdí, tak jsem si říkala, že bych to jako chtěla zkusit. Jo. A tak jsem to potom zkusila, začala jsem teda endurem prvně, protože jsem si říkala, že to enduro asi je jako jednodušší, takže začnu tím, tak jsem zkusila v koutech prvně enduro a myslím si, že jo, druhý rok, 2016, už jsem zkusila i nějaký sjezdový závod. Jo, jo. No a ještě se pojďme vrátit úplně na ten začátek. Byly ty začátky těžké, nebo jako nebála ses, protože ono přece jenom, jo, jako se... takhle, já to fakt poznávám na sobě, když prostě člověk třeba přestane jezdit a pak se bojí jít do větších věcí, do čehokoliv, a ještě v tom pozdějším věku si to neumím představit, že bych vůbec začal. Jo, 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 bylo to těžké a těžké to je pořád. Bála jsem se určitě, byla jsem zvyklá z těch koní na nějaký adrenalin, na nějaké jako překonávání se, strachu a tak, ale samozřejmě jsem se bála, pamatuju si, že jsem byla poprvé na trailech na rychlepských stezkách a nezvládla jsem si ani super flow. Úplně za začátku tam jsou jako větší vlny, tak ty mě už zastavili, to jsem jako lezla pěšky dolů. Ale potom nějak časem prostě to postupně přišlo, a, ale s tím strachem, jo, jako bojím se do dneška. Ono to je takové, s tím strachem je to... Jakoby to taková dvousečná zbraň. Na jednu stranu tě limituje samozřejmě. V mém případě je to tak, že jakoby se do některých věcí nepouštím, protože mě hlava nepustí, přestože bych na to třeba technicky jako měla. A potom na druhou stranu jsou zase lidi, kteří jakoby se nebojí vůbec,
a naopak jdou do věcí, na které třeba nemají a potom se stane nějaké škaredé zranění. Takže, takže ano, jako štve mě, že prostě spoustu věcí zdávám, protože si říkám, jo, nechci se zbytečně rozbít, nechci někde celou sezonu ležet, mám jít tam, nebudu to riskovat. Jo, jo. Ale pak se zase někdy řeknu, no, tak vlastně o nic nejde, jako jestli nějaký skok někde skočím nebo neskočím, tak jako v mém životě se nic nezmění, že? Takže to tak nějak beru. Jo, jasně. S rezervou. A třeba na začátku měla jsi nějakého učitele techniky, nebo tě spíš učil ten přítel? Ne, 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 to tak vždycky, jako biker, vždycky jezdíš v nějaké komunitě. Ta komunita se třeba mění, jakože pokaždé jezdíš s někým jiným, ale takový ti zkušenější jezdci rádi pomůžou. Myslím si, že obzvlášť jako holkám, jo, že se mi nestalo, že bych někomu řekla, že bych ho poprosila, aby mi ukázal stopu, nebo aby mě natáhl na skok a že by mě odmítl, takže vždycky se někdo ochotný najde, takže to je v pohodě. Jasně, jasně. No a co bys třeba takhle doporučila nějakému úplnému začátečníkovi, co se fakt třeba teďkom dívá a chtěl by začít jezdit právě takové jako flow traily, pohodičku, ne úplně třeba závodit, ale... No rozhodně je dobrá věc, buď pokud teda jako má ty kamarády nebo tak, tak určitě jezdit s nima, nejezdit sám. A dobrá věc jsou i kempy. Výukové kempy, je jich teďka hodně, roztrhl se s nima pytel, jsou všude možně a myslím si, že to je dobrá věc. A nebo individuální lekce určitě pomůžou taky, stoprocentně. A změnil se nějak podle tebe ten bajkový svět za těch 8 let? Myslíš si, že přibývá těch lidí, co se zajímají o ten bajk? Rozhodně. Rozhodně, hlavně možná, že od té doby toho covidu jako extrémně, ale nevím, jestli na to, jestli ten covid byl jakoby tou příčinou, nebo myslím si, že i tak jako přirozeně už to rostlo jako delší dobu, ten zájem se zvyšuje, je to vidět i na těch závodech. Spíš teda enduro, o enduro je velký zájem, protože to je takový jakoby i to endurové kolo, má dneska skoro každý sjezďák jdou do pozadí, to už ani v bikeparku moc nevidíš, jo, pár takových srdcařů, takže sjezd jako moc ne, byť teda jsem si všimla, že letos je strašně moc děcek, které začaly závodit v kategoriích těch nejmenších, do těch třeba kolem těch 12-14 let, tak tam je třeba 50 dětí, což jako nebývalo. Takže jo, je vidět. Ti spíš vozí asi endurové kolo i na ten sjezd, ne? Nebo jo, mají všichni sjezdňáky? Ne. Tak ten sjezd u nás v podstatě dá jezdit. Dá je celé na endurku, jo, že skoro. Jo. Že to není asi úplný limit. Není to zas tak, jako dá se to sjet v pohodě. Jo. Pojďme k tomu závodění trošku, protože je pro tebe vlastně důležité to závodění? Je to nějaká důležitá součást toho bikingu, nebo už to bereš spíš jenom jako zábavu ty závody, vůbec se na to nějak neřešíš? Ne, pro mě to nebylo důležité od samého počátku, protože jsem věděla, že když začnu závodit ve 30 letech, že asi díru do světa neudělám, to mi bylo jasné. Ale bavilo mě to, jo, baví mě to do dneška, jenom prostě i ten můj, tam, dalo by se říct, moje bajková v uvozovkách kariéra se taky vyvíjí nějakým směrem. Jasně. Takže jakoby dříve mě bavilo objíždět ty závody všechny, po nějaké době už se to jakoby začalo zase opakovat, stejné tratě, stejní lidé, takže a stojí to samozřejmě peníze, co si budeme vykládat, každý závod, protože ne každý je někde v okolí, takže musíš jako jet daleko. Jasně, a tak. Jasně. Takže už jako teď závodím minimálně, řekla bych. Byly roky, kdy jsem třeba objela 25 závodů za sezónu, ale to jsem jela dva, takže nejsou to pro mě důležité. Jo, jasně. A já jsem někde slyšel v nějakém rozhovoru s tebou, že ty si vlastně říkala, že jsi nikdy jako netrénovala, že jsi vždycky vozila. Jo, tak jo. Jak je možné, že z toho vlastně netrénování vždycky uděláš nějaký výsledek, nebo dá se říct teoreticky? No, tak bych to řekla asi tak, že u nás v podstatě v Česku a na Slovensku není ta konkurence u žen až tak velká, takže tam to bylo v pohodě, protože vždycky nás jezdilo pár, já nevím, kolem 5, 7, někdy. V enduro už je to víc, jo, tam už třeba už teď je třeba v té race kategorii, v té jakoby, dejme tomu takové té jakoby profesionálnější, byť jsou teda všichni amatéři, tak je třeba 5 holek, 7 a v té hobby kategoriích je třeba 15 i 20.
Takže, ale i přesto všechno prostě ta konkurence jako nebyla nikdy tak velká. Takže třeba ani na Evropě není jakoby velká konkurence, protože třeba seš jako mistryně Evropy letošní. No to pozor, tak... Ve sjezdu? No, ale to musíš jakoby říct ještě jakoby k tomu, že to je v kategorii Masters. Tak v Masterech samozřejmě. Jo, takže tam samozřejmě taky ta konkurence není tak velká, protože tam na těch Masters závodech jsou ty kategorie po 5 letech rozdělené. Jo, jo. Jo, takže to je takový fakt jako pro srandu. A hlavně, ne úplně všichni, ale jako hodně lidí to tam bere, tak jako, že to je sranda, protože to jsou už lidi fakt jako většinou bývalí jezdci, třeba jasně. I profíci, ale jo. Už to berou fakt jako v klidu a ty závody jsou úplně o něčem jiném než ty elitní, takže to je takové jo, jako... Jo. Já jsem vlastně četl tvůj článek, co jsi psala na Dolekopu a mně to přišlo, to jsi psala o tom svěťáku, tuším o tom mistrovství světa a přišlo mi to, že to je spíš taková jako sociální záležitost, ten závod vyloženě, že se tam potkáte, jo. Pokecáte, jo, jak jsi psala, pokecáš na lanovce, pokecáš před startem, pak si prostě zajedeš. Jo. Jo, přesně. Jo, přesně tak to je, já to tak i beru. Já to tak i beru, že prostě tam jedu a vždycky speciálně na ty Masters závody jedeme právě s těmi kámošema mojima, co jsou taky jako, že staří v uvozovkách. Takže to tak bereme vždycky jako výlet, že si jedeme někam prostě zajezdit. A buď z toho něco je, nebo ne. Jo, jasně, jasně. Já dám jenom takovou mini vsuvku, protože mě to strašně jako zaujalo nebo pobavilo. Nevím, jestli jsi někdy zkoušela googlovat svoje jméno na Google. Asi ne. Ale první dvě věci, co vyskočí, když napíšeš vlastně Dominika Durčáková do Google, tak je Dominika Durčáková Instagram a Dominika Durčáková věk. Věk? Takže se to asi hodně opakuje při hledání. Takže tohle jsem se jako hodně pobavil. Tak to mě nenapadlo, ne. No jo. To je vtipné, to je fakt sranda. Jo, jako já jsem to googlil včera a fakt jako to mi přišlo jako hodně velká sranda tohle. Jo, takže hodně lidí to zajímá. No, takže asi to hodně lidí zajímá. Jo, tak já věk teda svůj neřeknu, ale kdo pozorně poslouchá, přesně tak určitě si to umí vypočítat, protože spoustu údajů už jsme tady zmínili. Přesně tak. Není to tak těžké. Kdo je výborný matematik, tak by to mohlo jít. Já myslím, že i průměrný to zvládne. Snad jo. Dobrý, posuneme se trošičku dál, protože samozřejmě jezdíš teda i enduro, i sjezd, tak co tě baví víc? Sjezd. Baví tě víc sjezd, nemusíš šlapat, že? Jo, přesně tak, od začátku je to sjezd, no. A co se týče toho, tak měli jsme tady vlastně Petra Folvarčného, toho asi znáš, nebo víš, o koho jde? Jo, Peťu znám, i jsem poslouchala podcast. Tak to je super. On vlastně říkal, že ty výsledky nebo celkově tyhle ty gravity disciplíny nejde dělat bez toho, aniž by strávila nějaký čas vlastně v posilovně a třeba šlapáním na XTčku nebo na silnici. Děláš nějaký takovýhle jako doplňkový sport, který ti buď jako přesně silnici nebo tu posilku nebo něco, co ti dává vlastně ten silový trénink? No takhle, já bych to jakoby upřesnila. Peťa pravděpodobně mluvil o takové té jako úrovni na takových těch jako větších závodech, dejme tomu nějaký evropský pohár, světový pohár, nebo asi o profících mluvil, nebo pokud chceš jakoby něčeho dosáhnout, tak určitě ano, je potřeba rozhodně posilovna, nějaké intervaly na kole a tak dál, stoprocentně. Já tohle nedělám, protože do posilovna mě nebaví. Já jsem takový jako outdoorový člověk, takže já jako se nerada zavírám někam dovnitř. Souhlasím. A takže radši venku, cokoliv jako je venku, tak mě baví. Za pěkného počasí teda, podotýkám. A na kole jezdím třeba na XCčku, to jo, ale nejezdím na něm nějaké intervaly nebo něco. Prostě jdu se projet, baví mě si dělat nějaký okruh 40-kilometrový třeba, ale tak jako na pohodičku. Jo. Si jedu prostě tempem, jaké se mi zrovna chce. Většinou to je takové, že se moc nezadýchám. Jako. Jo, jasně, takže žádné prostě tlačení nějakých objemů přes zimu nebo ne, něco takového. Jako... Ne, vůbec. Nikdy. Chvíli by mě to nebavilo. Jo. Jo. A já prostě všechno, co dělám, tak mě musí bavit, nebo chci, aby mě to bavilo. A tohle mě by mě nebavilo, takže... Jo. Mě ještě teďko jenom napadlo, já se vrátím o kousek zpátky. Ty jsi vlastně říkala, že jsi závodila na koních a takové. Na tom koní se většinu času jezdí strašně rychle. Přineslo ti to něco do toho sjezdu endura, že ses třeba nebála v těch větších rychlostech? Jo, myslím, že mi to pomohlo hodně. Jo, určitě jo. I tam tím, že jsem jako skákala přes překážky, takže je to takový jako, jako podobný, dá se říct, že jo, tak jako částečně určitě.
Určitě mi to pomohlo, jo. Myslím si, že třeba možná i nějaký jako odhad vzdálenosti, dejme tomu, byť u toho kola to není jako důležitá ta vzdálenost k té překážce, ale jako jo, určitě. I jakoby nějaká ta, jako ten pocit být vysoko a jet rychle. I když myslím si, že rychleji jedu na kole než na koni, teda. Aha. Ale možná to je jenom můj pocit, to tak vždycky je, připadám jako, že jedu strašně rychle a pak vidím nějaké video. A na tom GoPro to není vůbec rychle, že? No, nebo když mě někdo natáčí, tak si říkám, ty vole, to musím snad zrychlit, abych to mohla někde prezentovat, jinak nevím. Já jako nevím, já když mě ta napadla ta otázka, tak já jsem byl jenom jednou na koni a to jsem se teda bál trojnásob víc, než na tom sjezdňáku nebo na normálním kole, takže... Jo, pokud nejsi zvyklý na koně, tak kůň je samozřejmě nevyspytatelný, že jo? To kolo se chová víceméně předvídatelně. Někdy tě jako překvapí, že? Prostě se ti zamknou řídítka a letíš. Jasně. Ale u toho koně je to úplně jako taková loterie. No. To může být kdykoliv, cokoliv asi, co? Jo, ale tím, že jsem začala jako dětskou těch koní, tak jsem se nebála nikdy, takže je to jako pro mě v pohodě. I do dneška prostě je to v klidu. Když už jsme to naťukli, měla jsi nějaké třeba těžší zranění na kole, po kterém se zdávala dokupy? No, nevím, co je těžší, ale měla jsem vyhozené rameno, ruku zlomenou a loni jsem měla takový horší výron kotníku, to se taky nějakou dobu léčilo, v podstatě i do dneška mám trošku problémy s tím, ale tak to jsou všechno takové jako lehčí zranění, řekla bych, jako na nějakou dobu tě třeba jako odstaví, ale neřekla bych, že jsou těžší, tak musím zaklepat. A nikdy to ale nebylo třeba tak, že by si něco udělala a pak se bála třeba jít na kolo nebo něco takového? Jo, vždycky jo, po tom zranění chvilku je to takový, že jako na to myslím, když jedu určitě, že to jako zanechá ve mně nějakou stopu, stoprocentně. Já vím, že kdysi jsme měli takové jako pravidlo, že pokud se člověk na tom kole rozsekal a ještě byl schopen na to kolo vlézt, tak jsme vždycky radši na to kolo znovu vlezli, ještě jednou to třeba přeskočili ten skok, na kterém jsme se rozsekali, a až potom odjeli, abychom se nebáli právě. Jo, je to tak a tak jsme to dělali i s koňma vždycky kdysi, že jakoby bylo třeba prostě si to jakoby hned, jo, jakoby hned znovu opravit. Prostě jít, jasně. Pojďme se teď mrknout na to, na čem vlastně jezdíš, protože ty seš ambasadorkou značky Kvejron, jo, se to čte. Oni to totiž všichni říkají jinak, tuhle značku. Jo, slyšela jsem různé prezentace toho názvu, ale správně je to Kvejron. Jo, jako Kvejron říkají vlastně kluci jako Ondra Schenk vlastně z Bike Clock, co se dívám, takže tam jsem to takhle jako odpozoroval. Aha. A vlastně vybrala si tu značku Kvejron, když jsi jezdila na crossu, tak jak to, že vlastně změna přišla? Já jsem s crossem spolupracovala 2 sezóny a potom cross se rozhodl nějak jakoby propagovat více cross country tým a enduro šlo tak trochu do pozadí, takže jsme ukončili spolupráci a v té době se nějak zrovna naskytl Kvejron, který v té době začínal, myslím, že měli za sebou teprve rok. Když jsme začali spolupracovat, ale říkala jsem si, že to zkusím a myslím, že spolupracujeme už 3 sezóny a nevím, a jak oni, ale já jsem spokojená. Jo. Takže spokojenost i vlastně s vybavením, co se týče toho. Jo. Kdo to vlastně neví, tak Kvejron jsou česká kola, že jo? Navrhují se v Česku a skládají se, nevím kde? Skládají se v Česku, ale rámy se vyrábí na Tajvanu, předpokládám. Jo. Ale všechen návrh vlastně všecko jde z Česka. No, tak on jakoby ten rám je jakoby původně jakoby z katalogu toho tajvanského, ale jsou tam nějaké úpravy, třeba Přemek Teichmann, takový asi největší propagátor i té značky od začátku, že? Vlastně. Je tam určitě nejdýl, protože Kvejron, vlastně ta značka pochází z Úpice, což je kousek od Trutnova a Přemek je Trutnovák, myslím, původně. Takže Přemek byl jako prvním ambasadorem v podstatě a je do dneška a je takový jakoby největší endurojezdec, se dá říct, z naší party, takže do toho hodně vkládá svoje poznatky. A nevím, jestli to víš, ale mě by docela zajímalo, co to ten Kvejron znamená. Nic. Nebo nic to neznamená, jo? Je to prostě vymyšlené slovo. Ne, neznamená to nic. Co jsem slyšela, tak to vzniklo v podstatě nějak kvůli tomu, to vybírali, aby právě vyhledávače
třeba jakoby, když se to jmenovalo nějak trošku jinak, aby se to s ničím jiným podobným jako nezaměňovalo a tak, takže nějak jo, tak. Takže prostě vzali jenom nějaké prostě slabiky, co je napadly, jo, a hodili to dokupy. Zřejmě tak nějak to probíhalo. To je docela hodně zajímavé. No ale jako když se podíváš vlastně na sortiment Kvejronu, tak oni nemají vlastně sjezdňáky, že? Ne. Pokud jsem se koukal dobře. Ne, ale sjezdňáky už má dneska jako málo značek. Mm-hmm. Dokonce některé značky už je přestalo vyrábět, které vyráběly například CTMko slovenské. Jo, tak oni přestali dělat sjezdňáky. Už nedělají sjezdňáky, takže, ale je to logické, jako opravdu o ty sjezdňáky je jako malý zájem. Mm-hmm. Dneska si to jako málo kdo pořídí, takže to chápu. A hlavně, kdyby je měli začít teď teprve jako vyvíjet, tak určitě by se to nevyplatilo. Mm-hmm. Ale myslím si, že kdyby třeba začali vyrábět dirťáky třeba nedělají, tak ty by se jako mohli chytnout, protože je všude hodně pump tracků. Přesně. Takže to si myslím, že jo. A možná i do budoucna budou, těžko říct. Jo, ale sjezdňáky si myslím, že neklapnou. Na to byla právě moje další otázka, jestli právě chtějí dělat dirťáky a sjezdňáky, protože jako výroba pump tracků teď jako je hodně velká, takže... Mm-hmm. Jako nemůžu za ně mluvit, ale myslím si, že sjezdňáky ne a dirťáky možná ano, ale jako nevím, to je jenom takový můj soukromý tip. Takže vlastně tady už jediný výrobce sjezdňáků je vlastně Ford Kelis, jestli se nemýlím. No, myslím si, jako že takhle z těch českých a slovenských značek. Pokud CTMko skončilo, což asi jejich tým taky skončí v tom případě. No, tak oni mají nějaký kombinovaný tým, enduro sjezdový a v tom sjezdu už je jenom Denis Kohut. Jo. Takže jim to taky tak jako který už jezdí i enduro, takže možná časem fakt jako zůstanou u toho endura, těžko říct. No. Myslíš si, že jako do budoucna se třeba úplně ten amatérský sjezd jako ztratí? Takže zatím to tak jako já doufám, spěje, že ne. Ale... Myslíš v Česku? No jako celkově, no. Myslím ale v Česku, ano. Já doufám, že ne. Doufám, že ne a myslím si, že se drží jenom díky tomu, že Zdeněk Florián už roky ho drží nad vodou tím, že organizuje závody. Jo. Za co mu hodně děkuju, protože myslím si, že to je ten důvod, proč ještě sjezd neumřel. Mm-hmm. Jinak prostě závody by nebyly a tím pádem by nebyl ani sjezd. Jasně, jasně. Pojďme dál. Děláš nějaké teda doplňkové sporty ke kolu? Že někde jsem četl, že teda ty jsi už to i na začátku říkala, že vlastně v zimě snad předcvičuješ zumbu nebo něco už takového. Ne, už ne. Zumbu jsem cvičila nějakou dobu, třeba nevím, 8 roků asi, což byl jako můj hlavní job v té době. Ale jo, dělám sporty, nebo nevím, jestli se to dá říct jako sport, ale tak jdu si občas zaplavat, na nějaký kruháč se sem tam dostanu, někam se jdu trošku proběhnout, ale nic organizovaného, ani jako plánovaného, nebo tak prostě jenom tak mám ráda pohyb, takže co se naskytne, v létě nějaký paddleboard a v zimě, no... To záleží, ale jako když jsem třeba v Česku, tak ski alpy mě baví, takže tak všechno. Jo. A na sněhu si třeba zkoušela jezdit na kole? Jo, ale to mě nějak moc nebere. Hlavně jako nemám ráda zimu, takže ne moc. Takže v zimě radši ski alp, ale třeba nějaké fatbiky nebo něco si neskoušela? Měla jsem půjčenýho fatbika na lise. Byla to sranda, to jo, ale mám kolo radši asi v létě prostě, na podmínkách klasických. Jo. Dřív, než se vrhneme do toho zahraničí, tak mě něco neskutečně zaujalo, protože jsem našel fotku z roku 2018, že si vlastně absolvovala asi několik etap Lysá kapu. Jo, tak, pravda. Absolvovala si celou sezonu Lysá kapu, nebo jenom prostě pár etap, co jsi tak jako řekla? Ne, já myslím, že celou určitě ne, já jsem se tam tak párkrát někde myhla. Nevím, tehdy jsem se bavila prostě s nějakým kámošem, který to běhával a neměla jsem zimně co dělat. Tak mě na to párkrát vytáhl. Jo. Takže jenom prostě taková hura akce, jsem tam se jít prostě proběhnout. Já jsem ani neměla na to natrénované nic, prostě to bylo úplně takový. No a jak ti to přišlo, jako najednou prostě závodit v běhu a nezávodit na kole, když to tak řeknu? No vzhledem k tomu, že jsem jako neměla v uvozovkách co dělat v zimě, nějak jsem byla víceméně tady, tomu se asi pak ještě jako dostanem, ale takže asi mě to jako bavilo, že byla nějaká jako zábava i na zimu. Jo, takže jsi to brala tak prostě jako v pohodě. Jo. Ono se celkově říká, nebo já i když to vidím na těch krátkých závodech jenom do kopce, tak tam cyklisti jako docela umí, takže taky zase neskončila nějak špatně. Já jsem se nekoukal na výsledky upřímně. Někde tak v půlce zhruba, ale... jako třeba v té své kategorii, nebo v těch ženách někde tak kolem půlky. Jako nebylo to úplně jako nejhorší.
Mě to celkem baví, no. Tak... Jo, jo. A umíš si, já nevím, třeba představit, nebo jako lákalo by tě třeba zkusit nějaký další závod, typu Beskydská sedmička, třeba jenom to dojít, nebo měla jsi někdy takové myšlenky? Tím, že vím, že ráda chodíš i po horách a takovéhle. No, tohle už nevím, jestli není na mě jako moc a na to asi by bylo dobré se trochu připravit, že? To asi není to jako úplně určitě. Jako vhodné to jít jen tak bez přípravy. Takže jako možná jo, možná někdy jo. Já jsem jednu dobu běhala i Spartany a to mě docela bavilo. Myslím, že jsem běžela i ten Beast, co byl takový ten nejdelší. Jo, jo, jo. Ultra Beast už ne, už jsem se nedostala. Ale jako to mě taky bavilo, takže asi jo. Jo, takže jako celkově se sílou a s během nemáš problém v tomhle stavu. Nevím, jak bych to řekla, no, tak momentálně si připadám, že jsem strašně líná, a takže teď mám dojem, že bych jako neuběhla nic, ale možná, kdybych se hecla, tak jo. Já jsem spíš takový ten jako vytrvalecký typ, jo, ne sprinter, takže... Jo. Právě proto jsem se ptal, protože jako znám i třeba dost bikerů, co právě třeba tu Beskydskou sedmičku šlo. Vlastně určitě znáš Dana Havelu, ten taky šel, tuším, Beskydskou sedmičku, když jsem koukal, takže právě mě to napadlo, jakoby ta otázka. Jo, jo, jo. No, takže... Tak kdo ví, tak třeba někdy. Třeba někdy. Třeba si o tom někdy popovídáme v dalším podcastu. Jak jsem umřela na B sedmičku, Ne, to je v pohodě, to zase není tak složité, takže dá se to. Ale pojďme teda dál, protože jsi určitě procestovala s bikingem a celkově půl světa, tak by mě docela zajímalo, kde se ti líbilo nejvíc a kde se ti nejlíb jezdilo. Tak na to je jednoznačná odpověď. Je to finále Ligure v Itálii, kam jezdím už od roku 2016. A v podstatě jakoby se tam tak, dá se říct, zabydluju, no, jako trávím tam... v zimě čím dál víc času, se dá říct. Našla jsem si způsob, jak se tam jakoby uživit, což je super, takže za to jsem vděčná. Já jsem vlastně teďkom viděl, že ty jsi tam trávila od, myslím, že říkali od října do půlky května snad, že no, jsi říkala. V podstatě jo, tak nějak se to dá říct, akorát, že původně to bylo tak, že jsem tam víceméně jezdila na týden, na dva, tak jakoby na otočku. Až březen a duben jsem tam byla v kuse a půlku května, takže 2,5 měsíce. Jo, jo. A teď už to plánuju letos tam být, když Bůh dá, samozřejmě od půlky října do konce dubna asi, takže nějakých 7 měsíců třeba v kuse. Takže prostě v kuse. A jestli se nemýlím, tak ty tam vlastně děláš guida, že? Dělám takže... tam guida, což znamená, jakoby, že tam jezdím s lidma, kteří tam přijedou zajezdí, tak jezdím s nima dolů. Jo, jo. A učíš je i nějakou techniku nebo ne, něco? Ne, ne, nebo ne, jenom ne. Prostě s nima jezdíš z kopce ty traily? Čistě s nima jezdím, pomáhám jim, když mají nějaký defekt nebo zranění a tak, protože tam je to takové jakoby jiné než je klasický bike park, není to na jednom kopci, je to tam hodně roztahané, tam fakt jako třeba, nevím, 100 trailů, co se dají jezdit. Jo. A ti lidi, když tam přijedou a neznají to, tak většinou ocení, že jim někdo poradí, kam je, a jde to s nima. Jo, jo. Takže to je vlastně v tu dobu by to byl jediný tvůj jakoby přísun, obživa, nebo dá se tím uživit, no, vyloženě? No, jako asi se tím dá uživit, ale zase je tam i těžké, je tam i drahé ubytování, takže je to takový jako spíš tak, když chce, je to spíš jakoby kombinace toho, že chceš jezdit na kole v zimě, být v teple a jakoby nemuset pracovat jinde, takže jako taková brigádka spíš, jo. Myslím si, že dlouhodobě, jako kdybych tam třeba chtěla bydlet celoročně, tak v létě je 100% jako horší situace. Tím, že tam v létě jezdí převážně turisti k moři, protože tam je vedro, takže na tom kole se až tak moc nejezdí, takže to jako úplně si myslím, že by nebylo ideální. No. No a po finále Ligure je nějaké místo, kde tě to jako hodně bavilo, nebo kde se ráda vracíš, nebo na co vzpomínáš? Jo, tak letos jsem trošku objížděla Rakousko, rakouské lokality, bike parky a trail centra a strašně se mi líbilo Bike Republic Zelden a ve Freelander Enduro Trails. Každé bylo trošku úplně jiné, ale obojí mě teda nadchlo hodně a tam se chci 100% ještě podívat někdy. A jako dá se třeba i v takových velkých bike centrech, že si tam zajezdí třeba začátečníci, nebo už to jsou fakt jenom prostě bike centra, kde by na to začátečníci měli zapomenout a radši se třeba připravovat v Česku nebo něco takového? Ne, tak oni myslí i na začátečníky, takže vždycky se najde nějaký trail,
pro úplně začátečníky. Mm-hmm. Jde o to, mm-hmm. jaké to centrum je. Některé třeba má více těch trailů. Jo, třeba ten Bike Republic Zelden, tak tam je jako hodně takových flow trailů. Určitě i pro úplně začátečníky, i pro takové jako pokročilejší. Když to třeba Freelander Enduro Trails už jsou takové jakoby přírodní traily, hodně přírodní a kořenové, ale jako najde se tam i pár nějakých jako flowček, takže jako dá se. Jo, ale jo. Někde je toho prostě víc a někde míň. No. Někde míň, jasně. A máš nějakou jako vyloženě vysněnou lokalitu? Já třeba vím, že pro mě, když jsem ještě jezdil na kole, tak pro mě vysněná lokalita byla třeba Whistler, jo? Jo. Což je prostě asi největší meka na celé země kouly. No, to má tak spousta lidí. Já nemůžu říct, že by mě to jako nelákalo, ale prostě jsem tak omámená tím finále, že prostě jakoby chci být tam co nejvíc. No. Jo, jasně. Takže jako je možné, že tam třeba někdy fakt jako přestěhuješ natrvalo do toho finále? Nebo... Tak možné je všechno. Možné je všechno, nikdy neříkej nikdy. Takže těžko říct, jo. Tak jako v létě se mi líbí i tady u nás, že tak je teplo, dá se jezdit všude možně na kole a je to taková jako příjemná změna, jo? Že zase nevím, jestli by mě úplně bavilo být celý rok tam, asi bych taky stejně nebyla jenom tam na tom jednom místě, nutilo by mě to jezdit někam do nějakých italských bike parků a tak, ale nevím, no, uvidíme. A jestli se úplně nemýlím, tak byste tam vlastně závodili s holkama na docela velkém závodě, že? V nějaké té štafetě nebo v něčem, já nevím, jak se tam jezdí ten formát toho závodu. To bylo Trophy of Nations, takový, jakoby, dá se říct, mistrovství světa národů. Soutěžilo se v týmech národních ve třech lidech. A bylo to, myslím, v roce, nevím, 2-3 roky zpátky, před covidem. Před covidem to byl první ročník, takže to byl takový jako startovací nultý ročník, takže jsme vůbec nevěděli, co od toho očekávat, takže jsme tam nějak prostě jeli a bylo to super. Strašně jsme si to užili s holkama. Skončili jsme teda poslední z 8 týmů. Vůbec jako prostě neměli jsme na žádný lepší výsledek. Ale strašně se nám to líbilo, užili jsme si to, takže nás to nějak jako netrápilo. Odjížděli jsme s dobrým pocitem. S dobrým pocitem. A já jsem slyšel, že byste se tam vlastně chtěli vrátit, že? Na ten závod. Jo, chtěli jsme. Letos se teda jede další ročník. Chtěla jsem soutěžit v Masters kategorii ještě s holkama, ale bohužel jsme se nenazbírali v dostatečném počtu. No, prostě těžko se zhání tři holky v pokročilém věku. Které by chtěly závodit, jo? Není to tak jednoduché? Není. Tyjo, tak to by mi přišlo, že právě jako s tím vzestupem toho bikingu, že to bude jako jednodušší v tomhle tom. No, není. Ono jako takový ti starší lidi už mají i nějaké jiné zájmy, že jo? Mají rodiny, děti a tak. No, už to třeba pro ně není prioritní, taky jasně, to vyjde na hodně peněz. Takový výlet, takže prostě je to těžký. Mě ještě docela zajímá, jak se člověk dostane k té práci toho průvodce na těch trailech. Potřebovala jsi jako, nevím, přijela jsi do toho finále a rovnou jsi tam nějak začala pracovat, nebo potřebuje k tomu člověk, já nevím, třeba nějaké osvědčení nebo něco takového? Osvědčení ne, tam to jakoby je takový jako punk trošku. Takže osvědčení ne, tak důležité je samozřejmě, musíš umět anglicky. Němčina se hodí taky, ale v podstatě stačí ta angličtina. No a potom jako znát ty traily, aspoň trošku, aspoň se tam trošičku orientovat, nebo v podstatě, když je neznáš vůbec, tak tam prostě třeba týden, dva, tři jezdíš a jako nějak se tam aspoň trošku zorientuješ. Jako žádné osvědčení nechtějí, žádný certifikát, to ne. Ale pracuješ pod nějakou agenturou asi? Nebo jak to tam pracuju pro firmu jednu. Jo. Je tam třeba 20, dejme tomu zhruba nějakých společností šatlovacích, buď menších nebo větších. A já dělám pro jednu takovou jako menší. Jo. A taky asi jako baví tě to, tohle z toho, jezdit s těma lidma? Nebo... Jo, úplně moc. Úplně nejvíc. Jo, takže seš jako radši v té skupině lidí, než že by si jela vyjet sama takhle na kopec. Jo, nebo... rozhodně. Jo, je to super, protože fakt jako jsem poznala, já jsem to dělala jenom vlastně ty 2,5 měsíce, co jsem tam byla v kuse loni, nebo letos v podstatě. Já už jsem to chtěla dělat dřív, akorát tím, že jsem jakoby tam nebyla jakoby konstantně,
tak jsem to ani nechtěla začínat tím, že bych jakoby tam nebyla pořád, by to bylo komplikované, takže jsem čekala na tu dobu, až tam budu. Jo. A strašně mě to bavilo. Za tu dobu jsem poznala strašně moc lidí, procvičila jsem si jazyk a je to bomba. A ty lidi, co tam jezdí, tak tam jezdí na dovolenou, takže jsou fakt jako příjemní, veselí a je to super. No. Jo. Tak ono se dá jako celkově říct, že v té bajkové komunitě je taková asi uvolněná atmosféra, ne? Co jo. Já si tak jako pamatuju, že to je vždycky taková pohodovka. Jo, je to fakt super a prostě i když ty lidi třeba neznám, tak prostě během toho jednoho dne je poznám a jsme jak staří kámoši. Jak staří známí, jasně. Probrali jsme teďkom nějakým způsobem celý svět, pojďme se vrátit do republiky. Máš nějaké místo v republice, které máš třeba strašně ráda, kde se ráda vracíš na ježdění? Tak jejich dost. Záleží na tom, jakoby, co jako je blíž a dál. Tak třeba jezdím hodně do Tošovic teď poslední dobou, protože mám to jakoby asi nejblíž, co se Česka týče, českých bike parků, tak to mám nejblíž. A kluci se tam snaží, je to dobrý, takže asi třeba tam. Jo. Jinak mám ráda Trutnov Trail, tam jsou jako pěkný traily, ale to už mám trošku dál, jasně, takže tam zase tak často nejsem. A nějaké rychlebky třeba jednou ročně nebo něco jo, takového? Jo, tak nějak jo. Když jsem tam byla pečená vařena před pár lety, ale teď už jako jsem tam třeba asi 2 roky se nedostala. No. Jo, ale chtěla bych každopádně. Oni tam teďkom udělali dost těch změn za ty 2 roky mi přišlo. Jo, takže jako upřímně mám to úplně stejně, nebyl jsem tam 2 roky, takže taky se tam chystám, že mi to vyjde aspoň teďkom na zavíračku, takže... Bylo by to docela fajn. Tak snad jo. No, uvidíme, já to radši už jako nechci ani zakřikávat. Jo. A co se týče jako místa okolo baráku, máš nějaké třeba jako trailíky, co jsou tady? Že já jsem tě viděl, myslím, že ve Staré Běle, v bike parku nebo v parku. Jo, tam je takový areálek se skokama, takže jsme se tam potkali, nevím o tom. Viděl jsem storyčko na Instagramu. Jo, no tam... Letos jsem tam taky nebyla, myslím, ale taky jsem tam jednu dobu chodívala. Jo, jsem tam, jo, nebo do Rychvaldu, tam jsou taky takové skočky. Takže jo, jsem tam se tak... A jednou jsem tě vlastně, teď už to není secret place, teď už to můžem říct, protože už ten bike park není, ale byla vlastně i v Porubě, tuším, lítat u toho u planetária. Jo, jednou jsem tam taky byla, jo. Nebo v Karviné, Černý les, ano, taky se tam jezdí. Takže tak jako jo, jsem tam se někde. Jo, takže jsem tam se takhle někde jako ochomítneš i kolem toho. A ty si vlastně říkala, že máš teda Endurko, že jezdíš na XCčku a co silnice nebo gravel? To nemám. To nemáš? A láká tě to? Moc ne. Silnice vůbec. Silnice vůbec, protože se bojím aut, bojím se jezdit po cestách, takže to vůbec ne. Ten gravel asi jako by mě možná trošku lákal, ale ne zas tak moc. No a přece jenom jako mě baví nejvíc jezdit po lese, takže to endurko určitě vede. S tím XCčkem se taky jako jsem schopná podívat někam trošku do lesa. Jo, takže to mi úplně stačí ke štěstí. Mě zase to šlapání až tak nebaví, takže asi mi stačí to XCčko. Jo, no. Jasně, takže potom třeba neuvažuješ o nějakém blinduru nebo o něčem takovém jako právě na tom gravelu. Ne, to by mě zabilo. Já jsem viděl, to se jelo vlastně teďkom někdy o víkendu, že? Jo, jelo se to minulý víkend a bylo tam strašně moc lidí a viděla jsem, že tam byla nějaká RZ 1-2 kilometry do kopce jenom, takže to by byla moje jistá smrt, takže to ne. Jo, tak proto tam vlastně i XCčkaři vyhrávají, teď už to chápu docela. Já jsem tam viděl kamaráda, že byl třetí s Vojtou Bláhou na bedně, tak to je taková asi krásný pocit. Takže je vlastně někdo v Česku, kdo to dělá teďkom profi, jako enduro a sjezd? Profi jako... Jako vyloženě, že by se tím živil? Jako, že by se živil závody. Závody, že by byl jenom ježděním, no. Ježděním, jo, tak je pár lidí, co se tím živí, ale většinou to je jakoby kombinace jako závodění a takové té prezentace, jakoby dá se říct, že to jsou jako influenceři, youtubeři a podobně, jo, že to nejsou čistí závodníci, podle mě. Takže nikdo tady není takový ten profi čistý závodník, co třeba vidíme v Red Bull TV, prostě, kdy tam fakt jenom těch top ten závodí. Jo. Já si myslím, že ani jako moc ne, no. Takže... Bavíme se o Česku, Bavíme jo? se o Česku. No, řekla bych, že ne. Že to jsou všechno takový už napůl influenceři. A... Jo. A tak ty máš vlastně taky svůj YouTube kanál, jestli jsem viděl dobře, že tam taky někdy něco nahraješ. Jsem tam náhodně, když se jako k něčemu dostanu, ale určitě to není nic
konstantního ani kvalitního. Jo, takže to třeba jako neplánuješ právě se stát taky nějakým takovým potom třeba influencerem, co by točil ty videa, ale právě třeba... Asi ani ne, ono to je docela závazné. Ono to je celkem závazné jakoby dávat ta videa pravidelně. A nenašla jsem zatím jakoby téma nebo okruh téma, jako které by mi seděly a kam bych se jako mohla ubírat. Jo? Takže zatím ne, ale nechávám to otevřené třeba. Třeba to jednou třeba přijde. Jo. Já jsem viděl, že tam dáváš i hodně třeba testů z nějakých prostě věcí, co testuješ. Že jsi tam měla nějaké dirtlej věci, co si testovala. Jo, nějaké chrániče a takové nějaké věci. Nějaké chrániče, přesně tak. Jo, něco tam bylo. Takže tak teoreticky by to mohlo být jedno téma, kterého by se mohla jako zajímat. Ne? Jedno ono téma by se to stejně asi týkalo kola všecko. Jo, že? Určitě. Jo, rozhodně takže kola. A ty si tím vlastně teda asi neživíš tím kolem, když to tak řeknu. No tak když bych to vzala jakoby dohromady s tím guidingem, s tím zimním obdobím, tak bych jako skoro, jako ne stoprocentně, mám nějaké ještě další aktivity, ale jako částečně jo. Ty se vlastně živíš ještě kromě toho online marketingem, že? Jestli dobře říkám. Jo, teď už jde trošku jakoby do pozadí. Dříve to býval jako hlavní zdroj. Mm-hmm. Teď už je to tak trošku upozaděné, ale jo, určitě jako potřebuju nějaké další zdroje ještě. Takže ještě furt něco jakoby s tím děláš. Mm-hmm. Jo? Jasné, jasné. No, pojďme se trošku dotknout přece jenom, když už jsme tady v téhle firmě, já nevím, jak se jmenujou, hodinky 365, ale pojďme se trošku dotknout těch hodinek. Já vím, že ty si říkala, že hodinky nenosíš, ne, no, ale zajímalo by mě, jaký na to máš názor vlastně na ty hodinky. Já jsem dříve nosila hodinky, nosila jsem jako klasické hodinky, že jo, které ukazují čas, pak jsem měla nějaké takové, já nevím, krokoměry, nebo jak se tomu říká, co ukazovaly trošku nějaké kroky, tep a podobně. No, jako asi by mi nevadilo mít nějaké lepší hodinky, nějaké Garminy, nebo něco v tom smyslu, ale tím, že v podstatě si jako nepotřebuju nějak nic extra měřit a tak, tak mě to jako neláká. Jo, jasně. Jo. A myslíš si, že třeba tomu začátečníkovi v jakémkoliv sportu, ať už třeba v kole nebo v něčem, že by mu to mohlo pomoct, ty hodinky? Stoprocentně jo, určitě. Jo, stoprocentně. Nebo i lidem, kteří chtějí zhubnout třeba, dělají nějaké aerobní aktivity, tak určitě jo, tak je to dobrá věc, stoprocentně. Já jsem teďkom objevil, mě by docela fakt zajímalo, co si o tom myslí takový jako pravý biker. Já jsem teďkom objevil, že prostě třeba Garmin má ty cyklopočítače, s kterýma jsme teďkom začali a oni začínají měřit i vlastně délku skoku, jak dlouho letíš a potom ti to vypočítávají jako dohromady, jo? Takže jsem třeba zjistil, já nevím, že jsem nalítal 80 metrů a trvalo mi to tolik a tolik, jo? Za to ježdění. Jo, tak celé, to jsou zajímavá data. Jako no? Zajímalo by tě to, jo? Jo, tak zajímalo by mě to třeba, jako co byl můj nejdelší skok, že jo, kam jo, jestli třeba metr nebo dva. No, jako ono to měří zajímavě, já nevím, jestli jsem jako přeletěl, ale měl jsem tam nějaký 4,5 metru, já jsem si říkal, tyjo, tolik to už jsem neletěl dlouho, takže to nevím, ale... Možná jo, to tak vypadá, tak 4,5 metru jsou třeba dvě délky kola, je to málo, že? Tak je to, no, je to, že se to dá, no, že se to ještě dá. Možná lítáš daleko, ani o tom nevíš. No, já si nemyslím, takže... Ale pojďme na moji oblíbenou otázku. Je to taková otázka, které se ptáme všechny, ale ptáme se, jak to máš s jídlem, jestli jsi dodržovala třeba před závodama nějakou special stravu a jak to máš s alkoholem. Protože celkově, já bych se o tom radši nebavila. Celkově víme, že bajkeři to mají takové jako s alkoholem vždycky, že tam jsou ty party po závodech, asi v jakém sportu to není, ale jak to máš zrovna ty? No, tak mám to jako... Asi jako klasický biker, řekla, takže, nebo jako většina takových těch hobby bikerů, takže jako stravu nějak neřeším extra, jako nejím nějaké úplně asi prasárny, dejme tomu, ale nezabývám se tím, jako co jím před závodem, nebo po závodě, nebo tak. A alkohol standardně jako moc nepiju, jako normálně, ale jsem tam se nějaká party naskytne třeba jako teď v sobotu v poslední, tak tam to bylo jako těžký. Jo, to chápu. Víkend bych taky radši zapomenul, takže... No, chtěla jsem jít v neděli jezdit a byla jsem pak ráda, že pršelo, že jsem nemusela, protože i kdyby bylo hezky, tak bych nemohla. Jo. A to by mě jako mrzelo, jo? Takže tak, no. A jo, jasně, to bylo výjimečný. Jasně.
Takže v dešti nejezdíš, jo? Já jsem někde četl, že vždycky je to složité vytáhnout v dešti kolo. No, jako nechce se mi v dešti. Ono nejde ani tak o to ježdění samotné, jako o to, že prostě přijdeš a máš na 2 hodiny ještě práci, umývat to kolo, ty chrániče, ty boty, jo, všechno, jako jo, že to je jako takový. A samozřejmě je to i nekomfort. Mám sice na to výbavu, jo, třeba Dirt Lady dělá super kombinézy, kalhoty nepromokavé, bundy, všechno, to je jako v pohodě, to je super, to ti jako hodně zpříjemní to ježdění, ale stejně prostě nejsem ten typ, co by mě to jako bavilo. No. Jasně, jasně. Tak ono, když to asi člověk nedělá na té úplně prostě top profi úrovni, tak nepotřebuje asi jezdit za každého počasí. Ne, ne, no tak když je závod, tak samozřejmě to neřeším, jasně, že jo? A když není a mám třeba jako jsem doma a mám naplánované, že si půjdu někam zajezdit, tak když prší, tak prostě nejdu. Jo, jo. Ty jsi vlastně v jednom rozhovoru dokonce říkala, že jezdíš normálně SPDčka, ale když je moc mokro, takže si dáváš flety, že? Dávám, jo, je to pravda. Protože já jsem jakoby začínala na fletech, na SPDčka jsem se jako přeučovala, adaptovala, a takže jako pořád se na nich necítím 100% komfortně, takže když je mokro, tak si radši dávám ty flety, abych jako snadněji... To vycvaknutí jako je v pohodě, ale spíš se pak musím soustředit hodně na to, abych nacvakla a vadí mi to, takže... Jo. A kdybys třeba teďkom fakt mohla něco změnit na začátku svojí prostě MTB kariéry, když to tak řekneme, třeba právě třeba začít s SPDčkama nebo začít na jiném kole, udělala bys to? Nebo prostě tak, jak to bylo no, ideální? No tak začala bych třeba od takových 25 let dřív, to by asi stačilo. A tím pádem si myslím, že by všechno mohlo být jinak. Jasně, jasně. Takže tím pádem si myslím, že by to třeba změnilo, že bys třeba mohla závodit i na té větší jako úrovni. Jo, jo, potom, myslím si, že jo. Protože cítím třeba opravdu ten rozdíl u těch koní, když jsem jako jezdila od malička, tak třeba teď jsem měla dva roky pauzu, že jsem vůbec nejezdila. Po 2 letech jsem si sedla na koně, já jsem na něm byla jak doma. Jo, jak kdybych prostě hodinu předtím slezla, tak jsem prostě najednou po 2 letech pokračovala. Když to s tím kolem, tím, že jsem začala později, nebo pozdě, tak to nemám prostě v sobě. Jo. A mně stačí, když na tom kole nesedím den nebo dva a pak si připadám, že na něm jsem poprvé. Jo. Takže je to fakt rozdíl. No. Tak to asi jo. No. A pojďme třeba zrovna na ty SPDčka, to mě zajímá. Jako doporučila bys hned začátečníkovi, ať si dá SPDčka? Ne, určitě ne. Určitě ne, je třeba stop, protože ty SPDčka ti jakoby spoustu věcí ulehčí. Jo, nějaké nadzvedávání kola, na skoku a tak, takže 100% je lepší, podle mého názoru, začít na fletech, aby se ten člověk naučil dobře pracovat s tím kolem a potom třeba ty SPDčka si dát. Já jsem určitě za, protože třeba kamarád, co jezdí sice XCčka, tak vede i školu a všem už jako i dětskám malým montujou SPDčka a on první, co udělal na tréninku, tak jim sundal ty SPDčka, dal jim plastové pedály a řekl tak a teďkom se naučit jezdit na tomhle, naučíte se ovládat kolo a až pak půjdete dál. Je to pravda, no. Je fakt, že když si vemu někdy flety, že třeba na tom dirťáku mám flety právě a jdu na pump track a tam zkouším něco skákat, tak mám problém vždycky potom, než si na to zvyknu. Jo, že... Takže jsem tam ulítne noha. Jasně, anebo právě když si na mokrou vemu třeba na sjezd ty flety, tak potom v podstatě jako nejsem schopná nic pořádně skočit, nebo respektive musím se na to jako hodně soustředit a sem tam se mi stane, že mi ta noha jako vypadne. Uletí, no. Jasně, no. A měla jsi někdy takové jako ty srandovní zážitky se SPDčkem, že si třeba právě nevypla na začátku nebo něco takového jako všichni? Jasně, jasně. Stalo se mi to několikrát a já jsem právě i kvůli tomu ty SPDčka asi 3x nebo 4x jsem jako začínala s nima, že jsem to jako zkoušela, fakt mi to nešlo, tak jsem je zase zahodila na půl roku, na rok a pak jsem tomu dala druhou šanci a myslím si, že až to třetí, no asi třetí vyšla, no, že jsem si nechala. Jo, jo. A máš jako nastavené třeba, protože mě to zajímá i z mojí pozice, protože já mám nastavené SPDčka strašně na lehké vypnutí, jakože mi stačí úplně trošičku jít do boku a hned vypnu. Jak to máš ty? Máš je hodně jako natvrdo? Určitě ne hodně natvrdo a myslím si, že ani ne jakože úplně na lehko, abych řekla, že to je tak jako středně, jo? Jo, jo. Protože když mám hodně na lehko, tak se mi zase stává, že se mi právě na skoku vycvaknou, což jako nechci. Já jsem to teďkou chtěl říct, že mě se to teďkom stalo po dlouhé době, že jsem jim fakt jako na skoku vypnul ten pedál. No. Toho takže... se bojím, takže myslím si, že to mám tak středně, jo? Že úplně natvrdo ne. Jasné, jasné.
No, ještě jedna otázka. Byla jsi vlastně někdy na Landeku jezdit? To mě docela zajímalo. Byla jsem tam a zrovna zítra se tam chystám. Jsem domluvená s kámošema, že tam zajdem podívat. Já jsem tam byla před 2 lety. Mm-hmm. Pak jsem tam nějakou dobu nebyla. I jsem slyšela, že se tam snad nesmí jezdit. Tak už je to zanesené jako trail, takže... Fakt? Jo, takže tak. Už je to oficiální. No, jako oficiální to úplně není, ale mapy.cz to zanesli. Mm-hmm. A myslím, že i Trail Forks už to má zanesené. No jako vidíš, trail, takže shodou okolností zrovna zítra se tam chystám. Shodou okolností zrovna zítra se tam chystám. A za ty 2 roky se tam něco událo, hlavně na té pravé straně, takže... Jo, takže jo, mám se na co těšit. Tak jsou tam, je to furt takové jako rozumné poježdění, takže není jo, to nic velkého. Jo, tak odpoledne třeba, že jo? A, jo, jo, přesně tak, jako po té práci. Já jsem to právě objevil, takže jsem tam měl po práci se projet. Teď takže... si to objevil nedávno? Ne. Dávno tak už. 4 roky, 4-5 let jsem se tam byl projet, takže, nebo jako jezdím tam každý rok se podívat vždycky. Takže to, takže tak, no. Dobrý. Z mojí strany už je to všecko. Pokud jsi dívala na nějaký podcast, tak určitě víš, co tě čeká za otázku, jestli jsi to nedokoukávala do konci. No, asi nevím. Tak my se vždycky ptáme na nějaké moudro na závěr. Může to být cokoliv, můžeš říct cokoliv, co chceš. Může to být moudro, může to být jakákoliv blbost. No, většinou z člověka něco prostě vypadne. Takže teď máš jenom prostě takovou chviličku na nějaké svoje vyjádření. Vyjádření, no, tak jenom bych vám chtěla říct, dělejte, co vás baví, no. To je asi všechno. Úplně v pohodě, říkají to všichni, říkal jsem to i já, když jsem seděl na tvojem místě, když jsem byl totálně nervózní, takže já moc strašně děkuju, že se za náma stavila. Já děkuju za pozvání. Mega mě to bavilo. Mě to taky moc bavilo. A všem teda děkujem, že jste nás poslouchali, pokud se vám to líbilo, můžete dát jakékoliv to tlačítko na YouTube, co vidíte někde dole, ty prsty dolů, když je budete dávat, tak napište, proč je dáváte, ty prsty dolů, jo? Abychom to věděli, abychom se mohli zlepšit. A pokud chcete cokoliv komentovat na YouTube, pokud posloucháte na Spotify, tak taky moc děkujeme. Můžete nám napsat jakoukoliv otázku na YouTube nebo na e-mail redakce@hodinky365.cz a pokud máte nějakou otázku na Domču, můžete to napsat na YouTube a Domča potom, když tak, odpoví. Určitě ráda. Tak jo, mějte se hezky a ještě jednou moc děkuju. Já taky, Matěj. Čau. Čau. Ahoj.